Ja. Ja. To už ne. Ďábelský dům. Můžeme? Jo. Výborně.
Jsme v domě Hellerových. Je 12. srpna. A máme tu hlášený výskyt přízraku. Provedeme elektronická měření kvůli údajně opakovaným spontánním psychokinezím. Slyším přímé hlasové projevy. Co je? Co je to? Migueli? Migueli! Přestaň, děsíš mě! Co jste viděli? Musíme jít. Ale něco jste viděli, že? Dovolíte? Prosím, pomozte mi. Co jste tam viděli? Je mi moc líto. Tak jo, mládeži, hezký den. Děkujeme. Ahoj, bročci. Jaký byl tábor? Bez vás. Vážně? Kdo to byl? Nikdo. Něco našli, že jo? Za hodinu přijde paní Volisová. Zase? Držím se 5 měsíců. To už jsme probrali. Nakreslím jídelníček na večeři. Jeho nakresli, prosím. Můžu si zahrát? 30 minut na počítači stačí, že jo? Děsíš mámu. Dobrý den. Zdravím, paní Hellerová. Jen pojďte dál. Jo, a říkejte mi Madison. Jacob je u sebe? Jo, dojdu pro něj. Pořádku, promluvím si tam s ním. Cestu znáte? Tuky tuk. Dobrý den. Jak se ti daří? Jde to. Teda dobře. Co tábor? Přemýšlel jsi aspoň trochu o tom, co jsme si minule říkali? Mám z toho špatný pocit, ale nepamatuju si to. Je to skoro 30 dnů. Měl jsi napsat dopis. Nechtěl jsem mu ublížit. Ale nedokázal jsem přestat. Asi bych napsal, že mě to mrzí. Jacobe, musíš přijmout zodpovědnost. A s tím ti nikdo nepomůže. Ti, co dělají špatné věci, nejsou vždycky špatní. Jak to šlo? Dobře. Začíná se lepšit. Celé léto si vedl skvěle. Se svým tutorem si dost rozumí. Nikdy nebyl tak nadšený. To je dobře. A jaké je to jinak? Jo, v pořádku. Však víte,
Bylo to těžké. Zvládneme to. Fajn. Po příští návštěvě napíšu zprávu a můžete jít dál. Děkuju. Házej. A druhé se stejnou... rychlostí. Což znamená? Se stejnou silou. Výborně. Obě vržena stejnou silou. Proč tu máme tak odlišné výsledky? Protože zeď působí větší brznou silou v kratším čase. Dobře. A látka? Má menší brznou sílu v delším časovém úseku. Přesně tak. Obojí zastaví vejce a obojí zastaví jeho pohyb na nulu, ale... ale v delším čase stačí k zastavení vejce menší síla. Vlastně o tolik menší, že jeho skořápka ani nepraskne. Dobrá práce. Tohle všechno budeš dělat ve fyzice pro 9. ročník. Jo. Co je? Pořád nejsi nadšený, že předběhneš spolužáky? O to nejde. Ale bude divné... že jsem dost mladší než ostatní. Já na tom byl podobně. A zvládl jsem to. Tak ty taky. Ahoj. Nejdeme brzy? Ne, vůbec ne. My už jsme tu stejně skončili. Ahoj, chlape. Děkuji. Jo. Samin e-mail o rozpočtu? Ano, tentokrát aspoň přidala poděkování s vykřičníkem. Jo, letos je víc dětí a míň peněz. Budu nosit vejce z domova. Taky mě moc těší. To je John Bon Jovi. Tenhle vtip žádné dítě nechápe. Mohlo by. John Bon Jovi. Mami, už půjdeme? Promiň. Volá hladové dítě. Utíkej. Tak zítra? Ale mohl bych i dneska. Počkej. Zítra večer. Rychle, nebo tě chytím. Mně ne. Už tě skoro mám. Běžte si ještě hrát a za hodinu přijďte na večeři. Hurá! Včera v noci si křičela. Špatné sny. Mami, musíme se z domu odstěhovat. Děsíš svou sestru. Nebojím se jich. Mami, slyšel jsem, jak s nimi mluví. Pracuju na tom. Já vím, ale... za to teď ne. Jak ti to šlo? Nik tě chválil prý moc dobře. Když tu tenkrát večer byl? Náhodou mě se líbí. To mě taky.
Ať už zmizí. Běž si lehnout. Slyšela jsem něco v kuchyni. To nic, jdi zase spát. Tomáš, dej si to na ránu, ale zadrž dech. Myslíš, že to byl táta? To nebyl táta. K tomu včerejšku. Nechtěla jsem tě utnout, ale vystrašíš Hayley. Jinak si můžeme promluvit. Co je? Jestli tě něco trápí, klidně mi to pověz. Jestli nám to odsud pomůže, tak prodám své komiksy. To je od tebe hezké. Ale zvládnu to. Musíš mi věřit. Jde o to, že když táta... Líbí se ti kostým? Je dobrý jako ten před týdnem, ale křídla jí určitě upadnou. Neupadnou. Máš dost? Počkej. Ukaž. Na. Aha. Tak se dobře bavte. Ano, vyzvednu vás ve 4. Dnes večer na ní dohledneš? Jo. Pa. Pa. Zdravím. Jsem Austin Hamilton z firmy Pacific Land Holdings. Vím, kdo jste. Mám vaše dopisy. Takže víte, proč jsem tady. Hezká zahrádka. Ale s penězi je to napjaté. Paní Hellerová, aby bylo jasno, mám povolení učinit vám nabídku na dům a vykoupit vaši hypotéku. Jen vás prosím, nikomu to neříkejte, protože částka, kterou vám nabízíme, je vyšší než tržní ceny, které nabízíme jiným. Proč? No, během 10 let to tu chceme rozšířit a váš pozemek je pro nás velmi důležitý. Co když se rozhodnu neprodat? Kemset Holdings vlastní hypotéku na váš dům. Jste pozadu se splátkami a případné... No, vyvlastnění by mohlo mít vliv na studium vašich dětí. Neřekl jste cenovou nabídku. Ano, hned to napravím. Vezměte si tohle. Uvedeme věci do pohybu a jste z domu co by dub. Ano? Kámo, našli jsme se Stevem cestu do zavřeného autosalonu na Haverford Avenue. Jo! Neházej nic na mou sestru. Jo? Proč ne? Je to sranda. Neházej to na mou sestru. Nic jinýho neřekneš? Vojel jsem tvou mámu. Prej si přiblblej cvok. Ale mně připadáš jako sral bodka.
To bys měl spíš nosit princeznovský šaty, když jsi taková... Mě nezajímá, že ti nadával. Můžu něco... Jdi do svého pokoje. Můžu něco říct? No, povídej. Ubližoval Hayley. A ty jsi mu zlomil nos. Jsme skoro hotoví a ty uděláš tohle? Nemůžeš se rvát. Potřebuješ psychologa. Nesmíš se pořád takhle ničit. A neodcházej, když s tebou mluvím. Tvůj otec taky. Prosím. Jacobe, probereme to. Možná měl táta pravdu. Co chceš slyšet? Že je v pořádku, když se budeš rvát? Omlouvám se, stačí? Jakeu, musíš ovládat svůj vztek. Už toho mám vážně pokrk. Ten kluk otravoval Hayley. To ještě neznamená. Máma a Jake se zase hádají, jako ty s mámou. Pro mě jo, protože ať už toho nechají. Máma mě nechce strašit a tak si myslí, že to nejsi ty. Proč nikdy nic neřekneš? Nesmíš být tak zuřivý. Mám tě ráda. Moc ráda a chci, abys byl v pohodě. Jacobe! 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 Vůbec nerozumíš! Jsi v pořádku? Vybuchl a pak utekl. Měl kliku. Kdyby se to stalo ve školním roce, vyloučili by ho ze školy i z programu. To nic, klid. Můžu ho učit někde jinde. Třeba i tady. Aspoň se spolu uvidíme. A kde je teď? Oba už spí. Sice se nakonec úplně sklidnil, ale... ničí mě, když ho tak vidím. Připomíná mi... Promiň, nechtěla jsem. Ne, ne, to nic. V pohodě, klidně o tom mluv, mě to nevadí. Když jsme se s Markem vzali, přišli jsme sem a plánovali... A co? Budoucnost. To jsem taky dělal. Už neděláš? Ne. Když mě vyhodili z práce, tak jsem... už zůstal v přítomnosti. Je to jednodušší. Pak se Marek zhoršil. Měl divné nápady, deprese a... zní to hrozně, ale... když ho pohřbili, tak se mi ulevilo. Chtěla jsem zůstat sama. Ne, to vůbec nezní hrozně. Spíš je to úplně přirozené. Ty jsi neodešel sám? No, spíš mě donutili odejít. Dělal jsem práci, se kterou jsem nesouhlasil a... se šéfem jsem se dost zásadně rozcházeli ve svých názorech. Tak jsem šel za novým snem. Tak jsme tady. Hustý. Tak mi dej další. Hlavně potichu. Jen se neboj. Tohle bychom asi neměli. Opravdu ne. Jo.
zapni! Všichni spěj! Tak dělej, ať vypadnem. Nemůžem tu jen tak stát. Sledujte! Rychle, mizíme! Slyšíš to? Co? No, jako by venku někdo křičel. Určitě to bylo zvenku? Jo, proč? Poslední dobu jsme... To je jedno. Určitě? Jsi roztomilej. Jo, a tím chceš určitě říct mužnej, drsnej a taky tak trochu nebezpečný. Tím chci říct roztomilej. Nerada to říkám. Já vím. Děti jsou. Ne, to je v pořádku. Naprosto chápu. Mají za sebou těžký týden. Vážně, v pohodě. Já ti zítra zavolám. Pa. Jo, teď už je to pryč. Hayley, pojď sem. Pojď, to nic, to nic.
Vrátit sem zpátky. Ne. Udělal ti něco? Mami. Odcházíme. A bude to zase dobrý? To nic, broučku. To nic. Jsem. Tvoje ruce, pane Bože. Au, už to bude. Ještě vydrž. Zalepím to a hotovo. Tak, Jacobe, jdeme. Jacobe, pojď. Chci, aby se vzal sestru ven a počkal tam na mě. Dobře, pojď. Počkejte venku. Haló? Ahoj. Jo, promiň. Ne, můžeme přijet a chvíli tam zůstat? Teď to nemůžu vysvětlovat. Ne, jenom... Dobře. Za 20 minut. Mami, nech nás být! Mami! Jacko? Kriste, pane, co ti je? Haley, přines mi telefon. Maminka mu zavolá pomoc, tak přines telefon. To bude dobrý, neboj se, to bude zas dobrý. Pomoc! Bude Jacob zase v pořádku? Jo, bude poklady. Haley! Co je, holčičko? Pomoc! Pomoc! Pomalu, pomůžu ti. Klinice 11, potřebujete pomoc? S mými dětmi se něco děje. Uklidněte se, paní, a popište mi věc. Mami? Nic mi není. Mami! Paní, potřebujete pomoc? Ne. Jste si jistá? Už je to přišlo. Myslela jsem, že mi oba umřou. Já vím, že to teď tak nevypadá. Ale venku. Udělám dětem pár testů, pokud vám to nevadí. Nevadí. Děkuju. A tahle je poslední. Musím tě pochválit. Podíváme se na to. Haló? Dobrý den, tady Austin Hamilton. Ano, a... Rád bych navázal na náš včerejší rozhovor. Jak jsem řekl, chceme s tím rychle pohnout. Já se vám ozvu. Výborně, jen chci připomenout, že máme všechny potřeby... Ano, zavolám. Ježiši. Co to znamená? To znamená, že jste naprosto zdraví a nemáte reakci na žádné běžné alergeny. V tom případě zkuste jiné testy. Můžete jít se mnou? Otestoval jsem vaše děti na všechno, co šlo. V tuto chvíli nevidím nic neobvyklého. Uvidíme v laboratoři. Takže říkáte, že mají zůstat doma? Než budou výsledky krevních testů. Uvnitř se zdají být v pořádku. Podobné případy už jsem také viděl. Možná jsou jejich příznaky způsobené nějakým stresem. A vaše třeba taky. To není stres.
Není to psychosomatické, je to velice skutečné. Vždyť málem umřeli. To jste říkala. Právě teď na nich nic špatného nevidím. Vymýšlím si to? Ne, viděl jsem příznaky, když byli venku. Já jim to nespůsobuji. Děkuju vám. Udělám rozbor a ozvu se vám, když se něco objeví. Co kreslíš? Jen dinosaury. Protože koně jsou královny a dinosauři musí být vojáci. Kamarádí se? Jen tak trochu. Víš, že dinosauři žili o miliony let dřív než koně? Jo, koně už mě kreslit nebavilo. Nic. Jen tady zůstaň. Jacobe? Bože, Jacobe! Co je? Nesmíš nás tak děsit. Hayley, nic se neděje, to byl bratr. Co je? Co tady dole děláš? Snažil jsem se to opravit. Můj ty bože. No jo, vzpomínáš? Ne. Hrozně si miloval Halloween. To si nepamatuju. Řekl mi, že nemám dělat sopku. Udělal jsem ji, protože chtěl něco jiného. Křičel jsem na něj, on pak odešel. Je to moje vina, Jacob, mami. Jacob, přestaň. Neodešel, protože jste se pohádali. Odešel, protože jsem to chtěla. Hele, státy se stal velmi zlostný člověk. Už jsem to nemohla snést. A za to si ty nemohl. Jakeu!
Hayley? Jacobe? Haló, děti? Ano? Jste v pohodě? Aha. Vepředu nikdo neotvíral. Pane Hamiltone. Ostine, prosím, jel jsem kolem a napadlo mě, že se stavím. Podívejte, papírování zabere jen den nebo dva a... Pardon. Omlouvám se, ale nejde to. Aspoň teď ne. Vyskytly se určité potíže, které... Snažím se vám pomoct, víte? Proces vyvlastnění může začít vlastně kdykoliv. To je obtěžování. Jde o měsíc zpoždění. Máte zpoždění, jaké řekneme. Nevím, kdo vám tady tak špatně radí, ale naše nabídka platí. Ani nabídka na tom nic nemění. Děti jsou nemocné. My teď nemůžeme odejít. Jinde se jim bude dařit stejně dobře, možná i líp. Vy to nechápete. Dobře, jen to promyslete. Já se vrátím. Co zas? Ahoj. Promiň, čekala jsem, že zas něco chce. Ten chlap, co teď odcházel? Je to... No nic. Jen jsem se zastavil, jestli jste všichni v pořádku. Mm. Protože jste včera nepřišli a já nevěděl, co si máme myslet. Je všechno v pořádku? Já nevím. Jak nevíš? Co se děje? Nebyla jsem k tobě tak úplně upřímná. To si nezasloužíš. Ty si zasloužíš někoho, kdo ti nebude nic zastírat. Počkej, a co to má jako znamenat? V mém životě je něco, o čem s tebou... Nemůžu mluvit. Fajn. Nechci, aby se ti něco stalo. Jo, chápu. Promiň, já... Ne, v pohodě. To je v pořádku. Mami, nemůžu nikde najít dračí ocas. Je v prádelně, vydrž. Tak. Madison! Musíme se někoho zavolat.
Tohle je neskutečné. To mění všechno, co dosud znám. Volala jsem na policii v domnění, že se sem někdo vloupal. Měla jsem tu paranormální psychologi. Média, jasnozřivce, kněze. Nikdo mi nevěří. Chci ti pomoct. Ty spáleniny by se daly analyzovat. Byl tu imunolog. Myslí si, že je to jen psychosomatické. A děti se nemůžou hnout ani z domu? Já jsem zkoušela hledat podobné případy. Něco, co by tomu dávalo smysl. Je tu jeden vědec z Kemsetu. Nemohl opustit kancelář a lékaři netušili proč. Jak často tu je? Občas vůbec, občas. Dvakrát denně. Někdy je to ještě divnější než jindy. Mění se? Jsou tři různé věci. A pokaždé se zjevují vždy stejným způsobem? Mm-hmm. Zablískne se. Pak se to objeví. Pak přijde další záblesk a je to pryč. To je vše? Někdy se přitom ochladí a je slyšet mumlání. Dveře se sami zavírají. Jo, a Hayley s nimi někdy mluví. Co elektronika? Reaguje na to elektronika? Ta se úplně zblázní. Pokaždé je to jiné. Jeden z nich taky prošel zdí. To je neskutečné. Jste uprostřed fenoménu, který není zdokumentovaný. Jde o moji rodinu. Vyřešíme to. Slibuju. Čau, Karle. Tohle dělám naposled. Bez legrace, naposled. Já vím. Je tam všechno. Kamery? Dvě. Co v práci? Dobrý, všichni se po tobě ptají. Jo? Jo. Ještě si pořád... Ano. Nemám takovou pozici, jakou jsi měl ty. Nevím, jestli to dělají. Ale těží z tvé práce. Echo si pěkně rozjíždí. Pane, jo. Na čem děláš? Teď jenom na nějakých pokusech. Aha. Vrátím to hned, jak budu moct. Jo. Dávej bacha. Paní Hellerová, pochopte, že myslím jen na Jacobovo dobro. Začal se prát jen, aby ochránil Hayley. Ví, že se zachoval špatně. Zavoláte ho? Chápeš, jak je to vážné? Povíš mi, proč jsi ublížil Dennymu? Když on něco házal na Hayley a tak se mu řekl, ať přestane. Dvakrát, ale on to dělal dál. Opravdu mě to moc mrzí. Já jen... Mělo o ní strach, aby ji nějak neublížil. Takže co bude dál? Pro vaše děti tu není bezpečné prostředí. Kluk šikanoval pětiletou sestru. Co měl podle vás udělat? Neumí se ovládat. Nad klukem přivřete oko a nad Jacobem ne? Protože ten kluk nezbyl jiné dítě do bezvědomí. Má velké štěstí, že nepůjde do polepšovny. Jacqueline... Vy ho znáte. Já vím, že Jacob je výjimečné dítě. Ale jeho incidenty se opakují. Dennyho rodiče chtějí podniknout právní kroky a já se nedivím. Jacob musí pochopit, že násilné chování má následky. Je ještě dítě. Pošlu vám zprávu. Do té doby vám doporučuji najít si právního poradce. Z toho domu ho nikdo neodvede. Hodně štěstí. Nechoď až na schody. Je to zlé? Dobré to není. No nic. Ne s tímhle. Se srovnáme. A zase bude dobře. Já se snažil.
Na to opatrně. Odkud to všechno máš? Jeden kamarád mi dlužil malou laskavost. Říkal jsi, že zjevení začíná a končí zábleskem, ano? Jo. To značí něco jako výbuch energie. A s tímhle dokážeme změřit všechny nezvyklé hodnoty. Energetické impulzy, pohyby záření na pozadí a tak dále. Opatrně. Hayley, podáš mi kufřík? Děkuju. Tak s tímhle zachytíme až 10 000 snímků za vteřinu, což znamená, že tak uvidíme úplně všechno. Jednu dám pro jistotu i nahoru a... Co je? Co je Madison? To bude dobrý. Jestli zkusí ublížit dětem. Nebo... To je hustý! Jo, měřil jsem běžné elektromagnetické hodnoty domu, takže... Poznáme, když se číslo změní. Tak... Budem čekat. Já nechci prohrát! Hezky to nechce nikdo. Teď hraju já, vidíš? Už podívej. Můžeš? Jo. Výborně, kde je moje loď? Kde je moje loď? Tady. Aha, dobře. Tohle je důležité kolo. Jsem nervózní. Jste připravený? Hayley, ty kradeš? Cože? Ne, co? To nedělám. Ježkovi zraky. No fajn, bezva. Raz, dva, tři, jo, prohrál čtyři, si, pět, vím to šest, jistě. Sedm. A půjdeš do vězení. A tuhle hru chodím pořád do vězení. No jo, měl bys víc trénovat. Jo, trénovat? Hayley, měl bych trénovat? Jo, možná. Možná? To je kouzelné. Kam je můžu dát? Ale. Kamkoliv? Klidně. Takže jen trošičku. Musím. Dolej si. Musím? Určitě. Jo. Určitě. Tak jedej na nádraží. Na nádraží? Tak jo, teď házím já. No tak Bacha. Se ukáž. Schválně. Sleduj. Co se děje? Jacobe, vrať se! Slyšíš to? Dobře!
zraněný. Jak je to možné? Nevím, kamaráde. Ale máme záznamy. Spoustu, takže... Chceš pomoct? Jo, dej mi ten sešit. Kemset Holdings vlastní hypotéku na váš dům. Uvedeme věci do pohybu a jste z něho co by dům. Cože? To nedává smysl. Pust to znovu. Tady, tady. Slyšíš to? Je to vzorec. Musíme to izolovat. Dobře. A teď to pusť. Jasně. Co je to? Co je to? Stupňované intervaly. Je to energetický impuls? Ne, tohle ne. Tohle to je... příliš pravidelné. Opakuje se to, jako by to byla smyčka. Jacobe, jdi dolů. Co je projekt Echo? Co? Co je to? Kde jsi o něm slyšela? Proč jsi neřekl, že zpracoval v Kemsetu? Práce, kterou jsem dělal, byla hrozná. Bál jsem se, že když se to dozvíš, budeš mi nenávidět, nebo... tě ztratím a to jsem nechtěl, mrzí mě to. A co přesně jsi tam dělal? Souvisí to s tímhle? Jako s čím? Tohle tam dělají? Ale co? Co tím myslíš? Dělali jste pokusy na lidech. Ne, ne, Echo je tak na 40 let mimo hru. A teleportace je nemožná. Tak mi to vysvětli! Madison, hele, já tohle nedělám. Jasný, to stát nabídli nám jako dobrovolníky zraněné vězně. Já jsem se to snažil zastavit, přísahám. Jen jsem to zjistil moc pozdě. Chci ti pomoct. Něco jsem naměřil, můžu ti to ukázat. Ty vzorce přicházejí v pravidelných intervalech a neustále se združují. Co ti připomínají tahle čísla? Souřadnice. Správně. Podívej se na první. Vidíš? Teď na to druhé. Signál přichází z Kemsetu. Přesně. A Kemset nás chce vyštvat z domu. Rozpínají se. Musíme to zastavit. Ne, to nejde. Uvidíme. Ne, počkej, ty to nechápeš. To, co se neděje v tuto chvíli. Těch 40 let byl nejoptimističtější odhad. Vězeň, co se zjevuje, přichází z budoucnosti. A já nevím, jak ho zastavit. Zabijeme ho. Thank you.
na nic z toho nesahejte. Co jsem řekla? Kdybys potřeboval. Jacobe. Já vím, mami. Poslyš, musíš být statečná. Teď hlavně poslouchej bratra a za žádnou cenu. Nevycházejte ze sklepa, dokud pro vás nepřijde. Mami, zůstaň s námi. To nejde, ale brzy budu zpátky. Mám vás ráda. Běžte, běžte. Paní Hellerová? Paní Hellerová, nesu vám smlouvu. Zatraceně. Paní Hellerová! Pomozte mi! Pomozte mi! Halo, pane! Můžete popsat, co je kolem vás? Slyšíte mě? Slyšíte mě? Halo? Halo? Hej! Tak tady jsi! Jen pojď! Co se děje? Neboj, to bude dobrý. Madison, musíš ho zabít! Jsi v pořádku? Paní, odstupte od něj! 5548, nahlaste svoji polohu. Pošlete posily, Woodbine 1214. Ten chlap venku nás chce zabít! Paní, co se tady děje? Moje děti jsou ve sklepě. Prosím. Haley! Jacobe, pojďte sem! Rozumím, posíláme posily na Woodbine 1214. Thank you.
Paní? Není vám nic? Co se tam děje? Jdi pryč! Pane bože, co je? Ne, ne, vydrž, vydrž! Mami! Madison, ne, no tak, vydrž, vydrž. Ano, všechno bude dobrý, zůstaň s námi. Ano, no tak, no tak. Hayley, Hayley, pojď sem. Tlač na tohle místo, jo? Ale ne moc silně, zvládneš to? Ano. Jacobe, hlídej ho. Policie, dejte se! Otevřete dveře a prohledejte celý dům! Vy dva jděte nahoru, my zůstaneme dole, dělejte! Mami, jak ti je? Maminko! Vydrž! To bude dobrý! Slyšíš? Slyšíš? Zůstaň tu sama. Maminko, prosím tě, zůstaň s námi. Ano, neusínej. Ale můžeš. Někdo to musí zastavit, takže... Mami. Ne. Potřebujem tě. Jacobe, ty mi přece rozumíš. Prosím tě, zůstaň. Hm.
zůstaň. Pojď sem. Pojď sem. Pojď trochu stranou. Pojď sem. To je všechno. Hlavně v klidu, Jacobe. Nemáme jim říkat jménem. Prej mají z mozku fašírku. Nenech se zblbnout složkou. Ještě něco mu tam funguje. Ne moc, ale... něco jo. Ty myslíš, že ví, co se děje? Možná. Pokud vím, tak ho tu drží 40 let. Chytili ho, když to tu chtěl vyhodit do pověcí. Nekecej. Fakt. Měla to být snad odplata za matku. Jo, tenhle chlap má za sebou věci, ze kterých tuhne krev v žilách. A co s ním bude? Budou ho teleportovat 16 kilometrů odsud. To zas bude podívaná. Už to zkoušeli s jinýma, ale moc hezký to nebylo. Je neuvěřitelný, co všechno tenhle chlap vydrží. Malá projížďka, bude to pijánko, člověče. Už dost! Není tu nic k vidění. Vraťte se domů. Jacobe, pojď. Jdeme nahoru. Thank you.
just